Víte o tom, že v letošních volbách má váš hlas cenu až 900 tisíc korun. Milí přátelé, pojďte se teď spolu se mnou podívat, jak tyto peníze v rámci těchto voleb zhodnotit hypervýhodně. Například respirátor, věc v dnešní době naprosto nezbytná, top hit, 99% dolů bez korupce, myslím si, na to, že se to válí na chodníku, je to cena skutečně vynikající. Auto pro ministra, 1 200 000 korun, přátelé, 55% dolů. No který ministr by se v takovémhle autě nechtěl povozit a navíc za takovouhle cenu? Nicméně to auto musí jezdit po nějakém povrchu. To auto se musí mít po čem provést a já tady vidím, no to je prostě neskutečné za 150 milionů jeden kilometr dálnice, který může být v té bezkorupční nabídce. Já si myslím, že to je prostě, no skutečně to je něco neuvěřitelného. Cože? Rentgen pro krajskou nemocnici za 3 miliony korun. No přátelé, to je něco, po čem každá krajská nemocnice musí šáhnout. A jenom vy můžete rozhodnout o tom, že ten rentgen by prostě byl za pouhé 3 miliony. No, uvidíme, jak to dopadne, až nám tady ta rekonstrukce skončí. IT systém. Nezbytná věc pro každé ministerstvo či úřad. Bezkorupční cena 90 milionů. Ta korupční se nám ale vyšplhá. Až na 400 milionů, přátelé, hypervýhodně. Tatičku, tomu by si nevěřil. Obrněný transportér, 134 milionů korun. Korupční cena. Přitom by si takový transportér, ve kterém se naše armáda může obrňovat trpělivostí, dal pořídit za pouhých 400 milionů. A je to jenom, milí přátelé, na vás, jakým způsobem budete volit. Jestli hypervýhodně nebo jinak. A na závěr jedna vpravdě vypečená nabídka, linka na toustový chléb o celých 25% níž na pouhých 300 milionů korun. To vše a mnohem víc se můžete dočíst v našem nabídkovém letáku, který přišel možná i do vaší schránky, a nebo na www.volebniprůvodce.cz. Proto o tomto víkendu neváhejte a volte hypervýhodně.